Holky, velká gratulace k zisku titulu tady v Říčanech. Jaké jsou bezprostřední dojmy z velkého úspěchu? Tak my jsme spolu hráli už dlouho, nehráli jsme dlouho spolu. Takže myslím, že jsme to obě neočekávali, že bychom to tady vyhráli. Asi nejtěžší zápas byl v druhém kole. Tam to byl velký boj, ale pak jsme to zvládli a myslím, že pak druhý zápasy nám docela se povedly, takže jsme za to rádi, že to vyhráli. Sara, jaké jsou to teď pocity po zisku trofeje? Pro vás už sedmé deblové, jsem dobře počítal na okruhu ITF. Počítáme. Já myslím, že já už mám ten deblo tak jako asi lepší než single výsledkově i bodama. Takže já už jsem za to jenom ráda. Ono je to sedmý titul se sedmou parťačkou. Jak to děláte? To vypadá, že jste ideální holka do deblu. Mě se neptejte, to já nevím. Nikolo, v čem je Sára dobrá parťačka? Tak určitě přebíhá oproti jiným hráčkám. Je velmi šikovná a myslím, že mi strašně pomáhá na té síti a dost toho doběhne, takže jsem ráda, že jsem ho zahrála. Sáro, čím Nikola přispívá do síly vašeho páru, vašeho týmu? Tak Niky má určitě výborný servis, po kterém se dobře přebíhá a vzadu taky výborný. Prostě nějak se tak jako dobře doplňujeme, no. Toto je, dal by se říct, váš týden. Nikolu ještě čeká finále singlu, vy jste se dostala do semifinále. Jak ten týden hodnotíte, Sáro? Výher bylo plno. Jo, celkem slušně. Prostě před turné jsme to ani nečekali. A určitě jsme za to všichni rádi. Jak moc unavené teď jste, protože ta dnešní šichta navíc o víkendu, o státním svátku byla fakt velká? Tak já to mám ještě náročný k tomu, že mám přijímačky příští týden, takže jsem nervózní z toho. Ale jsou to hodně náročný dnešní zápas, 2,5 hodiny, takže strašně náročný utkání, ale vítězství je lepší. Tak vám přeju, ať vyjde to singlové finále a Sary se ještě zeptám, jestli bude nějaká oslava velkého deblového titulu. Nebude, protože zítra odjíždíme do Rumunska, takže nic.